Plzeň se s Grácí rozloučila s evropským hlavním městem kultury. Celý program trval 11 měsíců. V prosinci byl připraven maraton rozlučkových kulturních akcí. Před měšťanskou besedou zaparkované veterány prozrazovali, že se tady chystá výjimečná akce. Prvním velkým koncertem byla pocta Franku Sinatrovi 7. prosince v měšťanské besedě. Sešli jsme se zde všichni společně v naší krásné měšťanské besedě při velice specifické příležitosti a tady přesně za 5 dní to bude 100 let od doby, kdy se narodil asi největší jazzový interpret Frank Sinatra. V podání Czech Summit Orchestra zazněly světoznámé skladby ze Zlatého fondu swingové éry. Frank Sinatra znamená neskutečně moc, protože to byl vlastně mustr swingové muziky a přestože měl své vzory, tak on to rozbalil na plné čáře a měl kolem sebe štáb a měl to charisma taky obrovský. Jo. Zkrátka my říkáme, my muzikanti, z něj to takzvaně teklo. V posledním týdnu Evropského hlavního města kultury byl připraven vánoční koncert 2015 orchestru Václava Hybše. Zaspíval také Ben Cristoval. Následovaly prohlídky interiéru při příležitosti 145. výročí narození Adolfa Lose. Los v Plzni zrealizoval asi 13 bytových interiérů. Lidé si prohlédli byt manželů Krausových v Bendově 10, salon a jídelnu v někdejším bytě doktora Fogla na Klatovské 12 a prostorné dvougenerační apartmány má Brumelova domu v Husově 58. Jedním z bonbonků programu byl koncert Opera Gala 2015 basbaritonisty Adama Plachetky, pěvce světového formátu, kterého doprovodila Plzeňská filharmonie zařízení šéfdirigenta Tomáše Braunera. Plachetka je stálým členem ansámblu Wiener Staatsoper, hostuje třeba v Bayerische Staatsoper v Mnichově, v Royal Opera House Covent Garden v Londýně, v Teatro alla Scala v Miláně, v Houston Grand Opera či Metropolitan Opera v New Yorku. Jsme v Plzni, takže se musím zeptat na to, zdali tady pro vás není v budoucnu nějaká nabídka zpívání a jestli Plzeňané vás tedy uslyší v příštím roce třeba? Obávám se, že v příštím roce určitě ne. Nejsem si jist, jestli teď něco v plánu máme. Tenhle ten koncert se povedlo domluvit po relativně dlouhém namlouvání stran termínu, protože ty termíny vždycky jsou nejproblematičtější. Já se snažím věnovat i jedna, který České republice jako takové, a kromě Prahy jezdit i do dalších měst, takže principiálně věřím, že se sem určitě vrátím, ale zatím myslím, že konkrétní termín nemáme. Pane Plachetko, co dnes na krásném koncertě v Depo 2015 lidé uslyší? Je to výběr z díla Wolfganga Amadea Mozarta, následně ve druhé půlce se posouváme do romantismu a zazní árie z pera Dvořáka, Verdiho nebo Pucciniho. Rok Evropského hlavního města kultury 2015 byl plný zajímavých a pro Plzeň do té doby netradičních akcí. V příštím roce určitě nebude lehké navázat na tak nabitý program se stejnou intenzitou. Nicméně by bylo velmi přínosné udržet atraktivní mediální obraz města i v budoucích letech. Už dnes je jasné, že hned několik projektů z programu Evropského hlavního města kultury bude v příštím roce pokračovat. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.